Pořádně nám tam dej tu muziku na hlas a jede. Je tady nějaký publikum, je tady nějaký publikum. Vy nahoře jste taky publikum přece. Galerie je taky publikum, ne, vy nejste publikum. Ty seš taky publikum. Patrik 5 let to trénuje, aspoň píše. Potles pro něj, bylo to super, díky moc.